Tak ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecána. Je tady další díl našeho podcastu a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj Práža. Klučino, co budeme dneska probírat? Na Havaji už nejsi, ale internet máš ještě horší. Aktuálně jsem v Portoriku, takže zvuk je stále taky trošku horší a nemám ani kameru kvůli Wi-Fi, protože tu Wi-Fi... Yes, upgrade. Yes. Jako Wi-Fi neexistuje, jako Wi-Fi neexistuje, ale je tu nádherně. Každopádně dneska sa budeme teda hlavne venovať predošlému kolu klasicky, budeme sa venovať trošku Lige majstrov a to je asi vlastne všetko, nejaké, z každého zápasu proste vyplynuli nejaké veci, ktoré môžeme nejako prebrať, ktoré sa nejako posunuli alebo neposunuli alebo zabrzdili, takže toto vlastne bude dnešný podcast. No a môžeme začať tak tradične, no tradične nie ešte tradične, ale ono to bude celkom tradične, že Luky, dva zápasy, dvě asistencie pre Jadona Sancha. Začal to vychádzať. Yes, ale jakože takhle, ten minulý zápas jsem ho chválil, tady ho není jako za co chválit reálně vůbec. Ta asistence byla, já nevím, jestli jsi to viděl z toho nebo ne? Neviděl jsem to, já jsem to len viděl tak to je přesně kvůli tomu, protože on to prostě nahrál Jacksonovi jakoby někde na půlce. A nevím, kdo to byl, ale někdo z hráčů ve zemu vůbec nestíhal, on prakticky celou dobu jako běžel úplně sám, takže jako... Jo. A to byl tento gól, a to byla ta asistence, to jsem viděl. Jo, takže to je jako dobrý, nahrál mu to, ale jako reálně to... Takhle, ve statistikách to je jako asistence, takže to asistence je, ale jakože, jako chápeš, to je prostě jako nic světoborného a v zápase byl takovej Sancho, jakýho jsme zvyklí z United. Že jsem o něm prostě nevěděl vůbec. Takže ten první zápas jsem ho mega chválil, tam byl fakt jako velmi dobrý, až mě překvapil, že se snažil i chodit jeden na jednoho. A jakože víš, že on vždycky nadribloval, on sice nešel úplně, že by někoho obešel, ale dělal takový jakože, já tomu říkám půl driblingy. A ty byly fakt dobrý, jako v tom minulém zápase mě to překvapilo, že takýho Sancha jsem vůbec neviděl, že on vždycky udělal ten jeho půl dribling a pak poslal jakoby kolmou přihrávku. Což za mě bylo jakože mega super, ale v tomhle zápase byl už úplně vygumovaný, no, tam jako nepřevedl vůbec nic. Každopádně Mareska ho pochválil, že je to vlastně, že vlastně způsob, jakým Jadon Sancho pracuje, je fantastický, čím možno tak trošku tak těší fanoušikov Chelsea, protože víme, že Sancho byl právě, jak se pově, odseknutý od té hlavné skupiny v Manchester United právě kvůli tomu, že nepracoval a robil tie kliky povestné, na ktorých sme sa rehotali, tak vlastne Mareska vlastne tvrdí, že pracuje fantasticky a že od prvého momentu ukazuje vlastne to, čo od neho očakávali. K Chelsea sa trošku ešte dostaneme neskôr práve k Jacksonovi a nejakým ďalším vecem, to je tak trošku na úvod. A jedným z tých no hele, co ty jenom očakávaš od Sancha v týhle sezóne jenom klidne? Jaký máš očakávání? Nic svetoborné, ale rozprávali sme, že ak mu to niekde môže segieť, tak mu to môže segieť proste v Chelsea. To je proste, fakt, že typologicky mu tam môže sadnúť. A ok, trošku teraz premostím k tej téme, ktorú som chcel prebrať pri tom Jacksonovi. A to je vlastne to, že neviem, či si videl vyjadrenie Maresku, ale vlastne Mareska sa vyjadril, že ako vidí aktuálne rozloženie síl a vlastne povedal, že naľavo ráta s Jadonom Sanchom a s Mudrikom, napravo ráta s Nonim a s Pedrom, a že vlastne na pozícii desiatky má Felixa s Coulom Palmerom a na útočníkovi má Jacksona, Nkunkua a Marka Guyuho. Toto on vlastne povedal, že takto on vidí aktuálne rozdelenie síl. Samozrejme vieme, že hráči proste môžu hrať na rôznych pozíciách, ale ak má vlastne Sancho konkurenciu iba v Mudrikovi, že to je jeho hlavný súper, tak si myslím, že fakt ak nezažiari v Chelsea, tak už potom neviem, kde zažiari. No jasně, ale jako reálně on s Pedrem Netem počítá napravo a on hral celou dobu vždycky nevlevo. Takže jakoby, to je jako druhá věc. A myslím si, že i Nkunku bude chodit jakoby zleva. Ale určitě Sancho před ním minimálně na začátku bude mít 100% přednost. Uvidíme, co potom, ale minimálně na začátku určitě. Jako tu pozici, kterou má Sancho, tak je fakt vynikající. Že tu šancu prostě určitě dostane nedávo a... To je jednoznačně. Tak on je teďka, on pokud to neposere, tak on má místo v základu teďka, vlastně docela jistý.
ale bude záležet jenom na jeho výkonech. Ale jakože cestičku má v Chelsea vyšlapanou úplně perfektně, trenér ho chce, trenér mu věří, má místo v základu a teďka to bude jenom na jeho výkonech. Já si myslím, že nevydrží v základu do konce sezony. Že v druhé polovině sezony už nebude hrát tolik. Já si tiež myslím, že to tak bude postupně upadat a že to půjde takovou typickou Sančovou cestou, přiznám se. Ale nemůže se nikto, alebo nebude se moc podle mého názoru, ak sa nejako nezraní alebo niečo nejako sťažovať extrémne, že by nedostal šancu, nedostal príležitosť. Určite má, a to teraz nechcem ho tak povedať, že ofenzíva Chelsea je horšia ako ofenzíva Manchester United, ale Manchester United má teda naľavo proste Garnáča s Rashfordom a to je určite cesta pre neho ďaleko náročnejšia ako práve v Chelsea cez toho Mudrika. Samozrejme vieme, že potom tam môže hrať Nkunku, môže tam mať Pedro Neto a ďaleko viacej hráčov, ale určite má prostě pozíciu lepšiu v novom týme, pod novým manažérom, s Mudrikom, ako prostě v tom starom týme s Ten Hagom, kde sice oni tvrdili, že vlastně sú už nejako vysporiadaní a tak ďalej, ale tak prostě nebol by Sancho jeho prvá voľba a vlastně môžeme povedať, že bol jeho vlastně až piatá voľba po Dialovi, Garnáčovi, Antonim a Rashfordovi. Preto vlastně odišiel, neodišiel, pretože by bola nejaká prvá voľba, nejaká megastar v týme a predávali sme za veľké peniaze. Odišiel, pretože Ten Hag mu vlastne neveril a bola šanca sa zbaviť jeho platu a tak ďalej, takže. Yes, souhlas. Hele, za mňa proste Sancho v reálne v United nemiel ako místo. Nemiel ani ako reálne kde hrát. Tam bola otázka, že buď odejde Antony nebo Sancho. A Antony ho nikto nechtiel, takže odešiel Sancho. Ale bylo jasný, že jeden z nich musí odejít a pro toho druhého jako nebude místo. Vidíme, že ani Antony moc už teďka jako nehraje, protože máš na tom křídle trojici Diallo, Rashford, Garnacho, který se na tom křídle budou točit. A pokud se nebudeme bavit o nějakých zápasech Carabao, Evropská liga a tak, kde bude hrát širší kádr, tak se budou točit tyhle tři hráči pravděpodobně. Takže pro toho dalšího už místo nebylo a vlevo Sancho neměl jako nárok přes Garnáča, to je úplně jako jiný svět, tam vůbec nemá šanci. Přes Rashforda by tu šanci možná i měl, ale Rashford je prostě mega velký oblíbenec Ten Haga. A plus Rashford nabízí prakticky to, co asi nikdo jiný ne, což je rychlost, minimálně. Takže minimálně pro tu naší taktiku, kde to nakopáváme za obranu, je prostě Rashford aspoň v tomhle účinný, že to oběhne a pak nahraje dozadu. A potom je na druhé straně Diallo, který jako ten reálně fakt umí jeden na jednoho, jakože ne jeden na jednoho dozadu, ale jeden na jednoho i dopředu. Takže tam se taky nemůžeme jako bavit o nějaký, jakože by měl šanci na základ. Jakoby Sancho přes něj. Takže bylo naprosto rozumný a plus v neposlední řadě obří plát, víc co měl u nás 300 pade. Takže to, že jakoby půjde pryč, bylo nejrozumnější, co se mohlo stát. Já jsem s tím naprosto spokojený i tady zpětně, jo. Zase víš, že byl první zápas a to, co přesně já říkám, nedělat závěry po jednom, po dvou, po pěti ani po deseti zápasech. Reálně po deseti zápasech furt nic nevíš. Může mít fajn start, dobrý. Sančovi se povedl první zápas a už to bylo, že je tady nejlepší hráč na světě. A že Manchester United přišel do chybu, že se ho zbavil. Jo, no jasně. Přitom já jsem přesvědčený, že na konci sezóny nikdo neřekne, že to byla chyba. Fakt jsem o tom přesvědčený. Nevěřím tomu, že jako jasně, jestli někde Sancho může uspět, to, co už jsme tady říkali několikrát, tak to bude v Chelsea. Tak to prostě bude v Chelsea. Ale já nevěřím tomu, že by Sancho se dostal letos mezi nějaký že tahouny Premier League, anebo a ne tahouny Premier League, ani tahouny Chelsea. Nevěřím tomu, že by to bylo tak, že hraje Sancho a na hře Chelsea to je nějak znát. Nebo že chybí Sancho a Chelsea to hrozně jakoby ubere na hře. To si fakt nemyslím. Mě extrémně překvapilo, kdyby se to stalo. Úplně z dlouhodobého hlediska. Nebavím se o tom, jo, on klidně další zápas může dát gol, 2, 3, 4, 5, ale z dlouhodobého hlediska si to fakt nemyslím. No, No a určitě, když tak si můžeme jako... Sorry, jenom poslední věc, jenomže prostě má dva zápasy a dvě asistence, což je samozřejmě mega pozitivní úvod, jo, jenom abych ještě k tomu jako dodal. Ale stejně si nemyslím, že to je udržitelný v jeho případě.
kto nás určite ešte nejako možno prekvapil a koho sme tak v minulosti kritizovali, je vlastne určite Luis Diaz. To je akože fakt veľký, súhlas, jo, veľký šok a veľký šok a veľká, hlavne veľká produktivita, takže šok, že hrá vlastne Luis Diaz skvele. To nie je, pretože Luis Diaz je akože skvelý futbalista, ale ak sme niečo niekedy kritizovali, tak to je práve jeho produktivita, čo zatiaľ proste totálne necháva niekde za sebou a aktuálne teda v 5 zápasoch Premier League má na svojom konte 5 gólov a 1 asistenciu. To je fakt niečo, Luky, s čím sme nerátali a zjavne mu to pod tým Arnem Slotom zatiaľ sedí. Jo, jednoznačne, akože Diaz sobie vlastne probudil konečně tu produktivitu, což je vlastně to poslední, co mu chybělo, protože ty u Diaze nemáš prakticky co vytknout. Je výborný jeden na jednoho, brutálně maká pro tým, on se fakt jako roztrhá na tom hřišti. A jediné, co jsme vždycky kritizovali, OK, ale prostě od ofenzivních hráčů chceš góly a asistence. A to v téhle sezóně zatím splňuje fantasticky, takže jako ten úvod Diaze je brutální. Samozřejmě zase se bavíme o tom, co jsme zmiňovali, je potřeba, aby to udržel celý rok. A uvidíme, jaký čísla bude mít na konci, víš, aby to nebylo, že po 5 zápasech má 5 gólů a po 30 bude mít 9. Ale jako zatím ten náběh má vynikající a jako reálně Diazovi chybí fakt jenom produktivita k tomu, aby byl top křídelník. To je jediný, co jemu jako chybí. A teď letos zatím má i tu produktivitu a s tím má podle mě i naprosto jako neotřesitelný místo základu. Ja tak možno poviem, že keď si pamätáte tú prvú polsezónu, ktorú tam vlastne on nejako absolvoval v tom Liverpoole v sezóne 21-22, tak sa nejako vynášal do nebies a vlastne on za 13 zápasov urobil 4+3. Hej, teraz má už 5+1. V tej druhej sezóne urobil 4+2 za 17 zápasov, tam bolo zranenie. Takže už aj vlastne to skoro prekonal, alebo vlastne prekonal, pretože má 5 gólov. No a v minulej sezóne to bolo trošku lepšie, ale mal 8+5. To samozrejme ešte neprekonal, ale po 5 zápasoch mať 5+1 a po 37 mať 8+5, tak ten nábeh je fakt fantastický z jeho strany. A určite je to niečo, čo sme nečakali, že by zrovna Luis Diaz mohol takto vystaviť produktivitou, ale fakt jedno z takých tých milých a nečakaných prekvapení tejto sezóny, fakt mu to sedí a som zvedavý, že... ako Chakpo, pretože Chakpo odohral dobrý zápas v Lige majstrov, ale ako zatiaľ tam má dvere zatvorené, rovnako ako Diaz má zatiaľ zatvorené dvere cez Žotu, aj keď teda v poslednom zápase nastúpil, strelil gól, ale proste... Myslel si Núñeza, ne? No, sorry, Núñeza, presne tak, Núñeza. Yeah. Zatiaľ to vyzerá proste nejako jasne dané, že Diaz, Žota, Salah a tí zvyšní traja hráči Chakpo... Darwin a Kiesa, ktorý vlastne teda asi zjemne je jasná šestka. Nie, Luky? Jo, ako ne šestka, akože by hral defenzívneho záložníka, ale ale ako proste vyslovene náhradník, no. Jako ten Zasala. No jasne, no. No. Jakože ta ofenzíva Liverpoolu je nabitá neuvěřitelně. Jako tam už bylo předtím hrozně moc hráčů, plus ešte přišel Kiesa. To je, jakože, to je fakt jako, to je neuvěřitelně nabitý navíc tím, že Salah prakticky nestřídá. Pokud bude Diaz hrát tak, jak hraje, tak taky nebude moc střídat. Takže tam zbyde v útoku jedno místo, kde se bude točit Jota, Chakpo a Núñez. To je jako fakt ta ofenzíva Liverpoolu jako je teďka nabitá brutálně. A uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat. Já si nemyslím, že třeba Núñez bude spokojený s tou minutáží a že by zůstal v Liverpoolu, kdyby to takhle pokračovalo, tak si myslím, že už v lednu se může řešit jeho odchod třeba. Pokud by to takhle pokračovalo z jeho minutáží, no. A tak protože... rozprával jsem v nějakom podcastě, že prostě ty prvé zápasy pro toho reprepázov jsou také, že prostě manažer tam verí nějakým hráčom a moc tam je šancu na rotáciu, ale vidíme, že už přišla Liga majstrov, přišel další zápas a Núñez už nastoupil v základné jedenáctce. Takže on se prostě potřebuje chytit, no, prostě musí začít hrát dobré. Jo, musí využít prostě ty minuty. Otázka, jestli mu bude vůbec vyhovovat ten herní styl, který teďka jako Liverpool má. Uvidíme, já jsem na to zvědavý, no, ale myslím si, že Núñez nebude mít vůbec žádný problém si najít top angažmá, pokud by to nevyšlo v Liverpoolu. Uvidíme, jak to bude teda ďalej pokračovat. No a teda Diaz nás prekvapil, Sancho nás prekvapil,
Tu nás nepřekvapil je Kylian Mbappé, který opět skóroval a opět to bylo z penalty. No ještě, ještě zůstal bych u Liverpoolu. Zůstal bych u Liverpoolu. Okay. A ty je docela zajímavá věc. Nevím, jestli si četl vyjádření Trenta. Máme to jako tému na Hero. OK, ale dobrý, tak to necháme si tu jeho smlouvu na Hero, ale chtěl si tam řešit i to, co jakoby řekl o Slotovi, lomeno nepřímo o Klopovi? Jo, toto mám jako celý nějaký prostě časť, prostě Trent Alexander-Arnold, okay, jeho pozícia v Liverpoole, jeho budoucnost a to taky ten větší rozhovor, který dal pred The Athletic. OK, dobrý, tak to vyřeši, protože mě přišlo, že tam tak nepřímo zaútočil na Klopa. Ale nepřímo. No nepřímo, ale je to takový, že tak konečně mám trenéra, který mě chce zlepšovat. No řekl, že je jakoby refreshing mít konečně trenéra, který mě chce zlepšovat. Nebo něco v tom stylu, já nevím teďka, jak přesně to bylo, já si to můžu najít, jo. Tak ono, je to možná nějaká taková upoutávka na Hero, že vlastně jde o to, že Trend má takovou velmi výnimočnou a velmi zvláštní pozici, kdy se vlastně dostává z pozície pravého beka, nielen že do zálohy, na tu invertovanou pozici, ale on se dostává vlastně často až na tu pozici toho, ako to povedať, tak nějako pravého inside forwarda, že skoro jako až ofenzívny hráč, hej, a prostě využívá se tam skvelo prostě jeho ten ofenzívny potenciál, který má. Takže v tomto smere sa asi to Trentovi prostě páči, že niekto posúva tu jeho kvalitu ešte nejako ďalej, pretože vieme, že Klopp vlastne dlho, dá sa povedať, že váhal s tým jeho invertovaním alebo s jeho zaragením do stredu zálohy. Takže možno na to nejako narážal Trent Arnold, ale viac sa proste budeme o tom baviť na Hero. Ako som už povedal, že kto prekvapil je Jadon Sancho, Luis Diaz, to neprekvapil je určite Kylian Mbappé, ktorý opäť skóroval, opäť to bolo z penalty. Konkrétne teda v La Ligue je to tretí gól z penalty. Luky Mbappé dáva góly, ak sa nemýlim, má už ich na svojom konte 6. Každopádne v La Ligue to sú 4 góly, 3 z penalty. Je zatiaľ pre teba Mbappého účinkovanie v Real Madrid sklamaním, alebo nie? Ne. Jakože, nie? Jasne, že by tých gólov mohol mít víc, ale akože... Jako chápu, jsou to góly z penalty, ale furt máš prostě, kolik jsi odehrál zápasů? 5? V La Ligue to si myslím 4 zápasy, 3 góly. No. Nevím, 5 zápasů, 4 góly. No, za mě to jako nemůže být zklamání, plus tam má góly v Lize mistrů ještě nějaký, že jo? Tak se nemýlím jeden. Potom tam má v super poháru, má ještě v super poháru, no, takže jako za mě, víš co, týpek má reálně prostě v září 8 gólů. to je pro mě v pohodě. Jakože jasně, že by to mohl ničit víc a tak, ale to jsme tady už řešili několikrát, že je potřeba, abys to sedlo a jako jestli se mu nedaří a má v září 8 gólů, ty vole, tak bych chtěl taky, aby se našim hráčům nedařilo. Nevím, či má až 8, No, tak já se podívám, konkrétně, má přesně. Já už to pozerám, má jich konkrétně, mi se zdá, že 6, ale nechám si to radši overit. 6 gólů za 8 zápasů. Jo, no sorry, tak 8 zápasů, 6 gólů, no. No, což ale jako... Ale čo ty penalty? Že to je prostě součást hry a bereš to jako fajn? No, protože Mbappé bychom čekali hlavně aj veda gólů z hry, nejíba z penalt. Ne, souhlasím, ale jako nebál bych se toho, že by to nemělo přijít, no. Protože to a zároveň je samozřejmě vyťahuje, pozitivní, že proměňuje ty penalty, to je taky podstatný, že jo? Jako to je pravda, že prostě penalty jsou součást hry a si to třeba nějako brať, ale nevím, zase když to vezmeme tak trošku z jiné stránky, že 8 zápasů a 2 góly z hry, já nechcem ty penalty nějako znevažovat alebo odstraňovat jich, prostě, je to prostě součást, ale 8 zápasů, 2 góly z hry, mě osobně přijde Mbappého jako málo. No to tak je, to tak je, no. Čekal by som asi viacej, no. Jo, to je, jako to tak samozřejmě je. Na druhou stranu, jako furt tam ty goly z těch penalt jsou, takže jako nejdou jako odstranit. A zároveň počítám s tím, že jeho forma bude mít jako stoupající tendenci, no. To samozřejmě uvidíme, jak to bude dále pokračovat. Každopádne, poďme už na ten najväčší zápas, ktorý sa odohral behom víkendu a to je zápas teda
Arsenalu proti Manchesteru City, ktorý teda skončil výsledkom 2-2. Za City sa strelecky presadil Erling Haaland a John Stones, za Arsenal teda Calafiori a Gabriel, s tým, že sme tam teda videli aj červenú kartu Trossarda, k tomu sa ešte dostaneme. Čo týka tých gólov, tak mám tu nejaké 4 zaujímavosti. Tak pre Haalanda to bol vlastne stý gól za Manchester City. Konkrétne na tých 100 gólov za Manchester City potreboval 105 zápasov. To je neuveriteľná štatistika. Čo týka gólu Calafioriho, tak stal sa 20. hráčom, ktorý vlastne strelil gól pri svojom prvom štarte v Premier League za Arsenal. A je vlastne iba druhým hráčom, ktorý teda skóroval spoza 16-ky. Pri tejto príležitosti tým prvým hráčom bol Fabio Vieira. Pre Gabriela Magalieša to bol vlastne 16. gól v Premier League. 16. z toho 14. gól z rohového kopu. Čo je vlastne najvyššie gól ratio pre hráča, ktorý dal 10 a viacej gólov v Premier League. Dal až 88% gólov z rohu. To je neuveriteľné. Samozrejme je to stoper, tých príležitostí tam nie je veľa. No a čo týka toho posledného gólu Johna Stonesa, tak vlastne išlo o gól, ktorý padol po 28. strele v druhom polčase. To je vlastne nejaký nový rekord, alebo vlastne rekord od roku 2003-2004. Ak sa pozrieme na nejaký obraz hry, ako v skratke, tak určite sa jednalo o zaujímavejší zápas ako tie posledné zápasy, ktoré sme vždycky nejako označili, že taktická bitka, a to asi iba z toho dôvodu, aby sme to aspoň trošku nejako nahypovali, aby ten zápas nabral na atraktivite, ale fakt tie posledné zápasy Arsenalu proti Manchester City boli taká, celkom by som povedal, že futbalová nuda. Teraz spadli vlastne 4 góly, boli tam sporné okamihy, ku ktorým sa dostaneme. Bola tam červená karta, gól v úplnom závere, ktorý vlastne vyvrcholil po nejakej totálnej dominancii Manchester City v druhom polčase. Môžeme sa baviť o množstve šancí, ktoré si z toho držania lopty dokázalo City nejako vytvoriť, ale každopádne bola to jasná dominancia. A taká zaujímavá štatistika, že Havertz a Timber vlastne neurobili za celý zápas ani jednu úspešnú prihrávku. To fakt stojí za zmienku. S tým, že vlastne Havertz sa o prihrávku pokusil 6-krát, 6-krát vlastne zlyhal, a Timber tam mal 7 pokusov o prihrávku a nemal ani jednu úspešnú prihrávku. Niektoré zdroje uvádzajú, že mal prihrávku jednu úspešnú, ale Opta tvrdí, že teda ani jedna prihrávka nebola úspešná, čo je fakt niečo výnimočné, niečo sa v histórii futbalu asi nikdy nestalo, ale je to proste pravda. Takže to bol nejaký obraz hry. Luky, taká prvá otázka na teba, že ako si City užil zápas medzi City a Arsenalom? Mega zaujímavý. Jakože spoustu vecí som delal, padli góly. Asi takhle, co nejvíce mě na tom jako líbilo, že mně přijde, jestli tam konečně začíná tvořit nějaká rivalita. Mm-hmm. A že jak kdyby ty týmy cítí, že jsou nejlepší v lize, není to poprvý letos, už je to vlastně třetí rok teďka. A mně se to líbí, i potom, jestli se dostaneme k tomu vyjádření Bernarda Silvy, který byl takový jakože útočný, popichlavý, ale já to mám jakoby tohle rád a přišlo mi i na hřišti, že to tak je, víš, když Haaland jak dával toho, nebo nedával, to dával góla Stones, tak jak tam hodil balón po Gabrielovi, jako já vím, že jsou to jako nesportovní věci, ale vlastně já tu rivalitu mám rád, mě to prostě v tomhle trošku chybí, že je to takový moc čistý, moc klidný, moc bez emocí. Víš, skončí derby, hráči tam spolu plácají, vyměňují si drezy. Nevím, já prostě mám radši, když jsou v tom nějaké emoce, je v tom jako nějaký napětí a ty hráči nemusí být nejlepší kámoši. No, aspoň ne na tom hřiště. Takže v tomhle se mi to líbilo, že ten zápas měl náboj a dělo se tam toho prostě jako hrozně moc, že jo. Takže dostaneme se k tomu to určitě ještě. Bol tam ještě vlastně v závěre taká slovná výměna mezi Haalandem a Gabrielem Jesusem, keď ho tam vlastně poslal Haaland, možná kade ľahšie, slušně povedané. Luky, výsledek teda 2-2. Ako si ty vlastně spokojný s výsledkom, vlastně komu si fandil? Ty jo, asi jako ani asi nikomu, jakože mě to bylo fakt jedno. Jakože když bych někomu měl přát, tak asi bych to přál jako víc Arsenal než City. Ale vlastně jako
ve finále ani fakt ne. Jakože takhle, když by ses mě zeptal, komu bych to přál víc, tak ti řeknu, že Arsenal, ale reálně víš, že občas se ti stane, že při zápase máš jakoby nějaký ty emoce a tak přirozeně najednou začneš přát tomu druhému týmu. Mm-hmm. A mě to tady bylo fakt jako asi úplně jako jedno. Jakože úplně. Že já jsem neměl vůbec tak... Ono je to asi tím, že já mám fakt hodně rád Guardiolu. Jakože fakt hodně. Že asi kdyby City trénoval kdokoliv jiný, tak bych brutálně fandil Arsenalu. Mm-hmm. Ale tím, jak já mám fakt rád toho Guardiolu, tak mě to vlastně nevadí, že City vyhrává. Ale to je tím, že prostě já to beru, že vyhrává Guardiola. Čo nie je úplně pravda, ale okej. Okay. Já jsem to... pozeral s takým veľmi dobrým španielským komentátorom a ja som teda jednoznačne teda na strane Arsenalu. A Luky, ak by sme mali, alebo môžeme urobiť z tohto zápasu nejaký záver, že hovorí nám tento výsledok vlastne o niečom, že bude to opäť vlastne súboj City Arsenalu, alebo že kto na teba pôsobí proste nejako lepšie, alebo že budú opäť tie dva týmy proste súperiť o titul po tomto zápase. Máme za sebou nejakých 5 zápasov. Vieme, že tie týmy sú už vlastne na nejakých popredných priečkách. Vlastne predsa to bola prvá remíza, pre Arsenal to bola druhá remíza, ale stále majú tých bodov, ak sa nemýlim, teda 10, 11. Proste sú vysoko v tej aktuálnej tabulke, ktorá je ešte taká trošku nič nehovoriaca. Tak čo nám hovorí tento výsledok? No, že sa potkali dva týmy, ktorí ako nejsou daleko od sebe a budú bojovať o titul, nebo budú na tých popredných příčkách oba dva určite. Mm-hmm. Jako nemyslím si, že by nám tenhle zápas řekl, ten vyhraje titul. A to by neřekl ani, kdyby jeden vyhrál 5-0. To jako, prostě titul se nevyhrává v září, no. Takže myslím si, že oba dva týmy ukázali, samozřejmě Arsenal byl limitovaný tím, že hráli o 10 druhý poločas, takže jasně, že City měl brutální převahu. Ale určitě bych kvůli tomu neřekl, že City je úplně jinde, jako kvůli druhému poločasu, víš, že za mě prostě dva vyrovnaný týmy. Samozřejmě skrz tu červenou kartu měl City jako extrémní převahu, ale za mě dva vyrovnaný týmy. Můžeme se právě prejsť na ty sporné okamihy, které tam teda byly, aspoň já jsem jich tam našel teda 4. Ten prvý vlastně sporný okamih bylo to, že vlastně rozhodca neumožnil Volkrovi vrátit se späť na jeho pozíciu pri Calafioriho gole, kdy vlastně on si tam zavolal vlastne kapitánov, aby s nimi šli sa nejako porozprávať. Následne ich poslal späť na pozíciu. Volke sa úplne na tú pozíciu späť nevrátil. Rozohrali to a Calafiori to tam krásne vlastne obalil. Na čo sa vlastne aj trošku vlastne Pep sťažoval, že ak by to tak malo byť aj na budúce, tak vlastne by s rozhodcom ani nešli rozprávať. Tak čo robíš na túto pozíciu, že mal tam rozhodca proste doprieť Volkrovi aspoň o tú 1-2 sekundy naviac? Hele, takhle, za mě měl a to z toho důvodu, že on si je zavolal. Kdyby tam přišel Volker sám, tak je to jeho problém a on na to nemusí brát žádný ohled. Ale v momentě, kdy si tam zavolal, tak za mě měl nechat, aby se vrátil do toho základního postavení. Jo, druhá věc je, že se zase jako mohl vrátit Volker jako rychlejc, že jo, to je druhá věc. Ale za mě jako měl minimálně, když už si je teda zavolal, tak je měl nechat vrátit se. Takže s tímhle jako souhlasím. Není to za mě jako nic dramatického, jo, abych zase tady, to není to, že by to nějaká brutální chyba, ale souhlasím s tím, že asi jako, je to taký blbý, že když si ho zavoláš a potom to necháš jako rozehrát dřív a vlastně ho odtáhneš z té svojí pozice. Tak je to taký zvláštní, no. Je to určitě zvláštní, něco. O čem jsme asi v životě tě rozprávali, že by to asi ne, no, toto... Asi ne. Ale na druhou stranu si nemyslím, že je to něco úplně dramatického. Není to něco, jako, za co bych rozhodl, že brutálně kritizoval. Nie je to asi až taká chyba, ale každopádně je to něco, co stojí asi nějakou za zmínku. A určitě fanoušci asi ty z toho nebyli nějako nadšený. A hlavně, když ještě potom viděli, možná si to ani v úvodě nějako extra akože neuvědomovali, alebo ako to povedať, ale když o tom začal ještě Guardiola rozprávat po tom zápase, tak určite môžu cítiť ešte nejakú väčšiu krivdu. Ďalším vlastne sporným bodom bolo určite červená karta pre Trossarda. Ja sa priznám, ja som to rozprával aj v podcaste s Johnnym, že ja som to sledoval proste v takej španielskom nejakom pare alebo kde. A ja som si popravde prvý myslel, že vlastne Trossard dostal tú červenú kartu za ten lakeť.
na Bernarda Silvu, čo ale vlastne nebola pravda. A až vlastne potom v tom podcaste s Johnnym som si nejako vlastne mi povedal Johnny, že to vlastne nebolo za ten faul, ale že to bolo vlastne za odkopnutie lopty Trossarda. Tak Luky, čo vravíš na to, že tá druhá žltá karta prišla vlastne za to odkopnutie? Toto mi tiež prišlo také trošku, že necitlivé. Aspoň ja keď som si to potom pozeral v tých highlightoch, tak mi to prišlo také, že to veľmi nebolo možno z nejakej frustrácie, ale že to proste nakopávalo toho Havertza. Moje nejaké pocity. Tak neviem, ako vnímaš ty tú druhú červenú, tú druhú žltú kartu. Jakože... Za mě teda to jako moc dobře věděl, že už to je odpískaný. Ale v tomhle asi nevím, jakože největší problém mám s tím, že prostě za zápas se to odkopne ten míč 6x a 3x z toho karta. Že to je prostě random, že někdy ten hráč dostane, někdy ne. To je jako ten problém, který já s tím mám jako největší, že tam není konzistence, takže ty vlastně nevíš, protože a v tuhle situaci úplně chápu Artetu, že prostě proti němu určitě taky několikrát jako odkopli míč, ale tu kartu nedostali. A to je to, co je ten vlastně problém. Takže ono, prostě když už to pravidlo teda je, tak by se mělo dodržovat ale vždycky. Aby ty na druhou stranu ty hráči jsou retardi, jakože, kamo, sorry, ale mít žlutou kartu a odkopávat míč, tak seš jakože fuck magor. Víš, jakože proč to riskovat? Víš, jakože... To fakt jakoby tohle nechápu a no a potom se jako divíš, víš, když zrovna tohle pravidlo je to, který se mega hrotí letos. Takže mega. Tak to mně přijde fakt jako zvláštní a takhle. Za mě obecně ten míč odkopávat, prostě to ti stejně, kámo, kolik ti to jako přidá času, to ti přidá 4 sekundy navíc. 3-4 sekundy navíc, než ten míč vrátí. To reálně nic jako tím neušetříš a riskuješ tím žlutou kartu. A to se nebavím ani o tom, že jako měl už jednu žlutou, jo? Ale i kdyby ji neměl, tak často víš, já vidím ty hráče, jak oni to tam odkopnou. Kam oni reálně to zdrží o 2-3 sekundy a riskují kvůli tomu žlutou kartu. Já toho jsem fakt jako nikdy nepochopil. Že to je taky to, jak mně to přijde, jak jenom dokazování toho, že hele, odkopnu ti to blbče. Ale reálně to podle mě nemá jako žádný pozitivní efekt pro ten tým. Pokud to samozřejmě není tak, že přerušuješ ten protiútok, jo, že třeba si chápu, když si stoupneš před míč, protože vidíš, jo, rozhozená obrana, fuck it, stoupnu si před míč, dostanu kartu, nebo odkopnu ten míč, že vidím, že obrana není prostě seřazená a reálně ty 3 sekundy stačí na to, aby se ta obrana seřadila. Takže tomu jako rozumím. Ale v tyhle situace, kdy stejně se nemohlo rozehrát hned, tak to jako fakt nechápu a ta červená prostě, nemůžu říct, že by to byla chyba rozhodčího, protože nebyla a ono tak v pravidlech je. Jediný problém, co s tím mám, tak je to, že se to prostě netrestá vždycky. A podle mě hodně podobně to má Arteta, že prostě tak buď tu kartu dávejme vždycky, nebo ji nedávejme nikdy. Ale ať jako... Víme teda, co je karta a co není karta, protože ty hráči to taky neví. Prostě jednou to odkopneš, nic, podruhé to odkopneš a máš kartu. Tak jako vyznej se v tom, že jo. Ako, jaký teraz taky poviem, taký zajímavý fakt. A ako, já se přiznám, já jsem skoro nastavený tak, že za mě to bylo velmi necitlivé, udělím mu tu červenou kartu za odkopnutie, že mě to přišlo také, že já už jsem mal problém s tím, že vravím si, že fakt, že zalakeť, vážně, že a blbost, že budeme tomu určitě rozprávat v podcaste. Potom to vlastně přišlo to, že to vlastně bylo za odkopnutie a co jsem si povedal, tak to je úplná akože volovina. Taká sranda, že pamätáš si, minulý rok jsme riešili tu červenou kartu pre Kovačiča, alebo tu nečervenou kartu pre Kovačiča, pamätáš si to? A bylo tam vlastně vyjadrenie, že Kovačič nedostal červenou kartu kvůli tomu, že rozhodca vlastně nechcel nějako zasiahnuť do zápasu, že nechcel ovplyvniť zápas, pamätáš si to? To ani nevím, že to tak bylo, no ale to... No tak toto bolo, že toto bolo vlastne nejako ospravedlnenie, že Kovačič vlastne nedostal červenú kartu za to, že vlastne rozhodca nechcel zasiahnuť do zápasu. Vieš, to bol ten rozhodca? Tak tam ani kámo, tak ani tam nechodí na ten zápas. Když do nej nechce zasahovať, tak ani nechodí pískať. Zůstane doma, dívá sa v televízii a nezasahuje do toho.
Ale vieš, aký to bol zákrok Kovačič minulú sezónu? Pamätáš si? To bola automatická červená. Akože to bolo akože... Áno, áno. A rozhodca vtedy bol Michael Oliver. Vieš, to pískal včera? Michael Oliver. A tu už nejako do zápasu zasiahol. A výrazným spôsobom ovplyvnil zápas. Toto mi príde ako veľmi také, veľmi vtipné. A pre fanúšika Arsenalu, akože, ako ja by som bol nasratý. No. Jako to, že to ešte udělal jeden rozhodčí, naprosto extrém. No. No práve, takže ako ja osobne nie som fanúškom. Ne, tak ako v tom... Brune, poď. No, že v téhle situaci jsem jednoznačně na straně Arsenalu, protože jako když děláš tyhle dvě situace, tak jako jestli někde bych dal červenou, tak určitě minulý rok u Kovačiče, což byl úplný humus. Versus teďka dobrý odkopnutí míče, dobrý Trossard, trochu Magor, má u toho přemýšlet, ale... Ale no. Ale no. Takže já nejsem jako velký fanoušikom té červené karty pro Trossard, která teda výrazným způsobem ovplyvnila zápas a vlastně ten celý druhý polčas potom vyzeral, ako vyzeral. Každopádne, aby sme sa posledne na tretí nejaký sporný okamih, tak to bolo proste určite vlastne gól na 1-2 a vlastne na ten gól Gabriela, kedy tam Gabriel vlastne hlavičkoval z tesnej blízkosti, dával jeden z ďalších alebo z mnoha gólov, ktoré proste Gabriel vlastne skóroval a jeden z mnoha gólov, ktorý vlastne Arsenal strelil po rohovom kope, ktoré majú fakt brutálne vychytané, ale súčasťou tých rohových kopov sú práve aj také tie zákroky na hrane a vlastne tu vlastne bol nejaký zákrok na hrane, môžeme sa baviť o tom Martinellim, ktorý proste aspoň podľa môjho názoru výrazným spôsobom vlastne vyblokoval Edersona. Ederson nejako vlastne nepreťal dráhu Martinelliho, aby sa nejako zrazili, ale vyslovene Martinelli stál za tým Edersonom s tým dôvodom, aby proste nedovolil sa Edersonovi pohnúť. Luky, tak ako si videl túto situáciu, pretože ako za mňa osobne, ja by som to pískal ako faul, pretože bolo to v peťke, Martinelli stál za Edersonom, vyslovene s cieľom blokovať Edersona v peťke. Mm. Neviem, ako to vidíš ty, ale ja nie som fanúšikom tohto. Chápu. Asi souhlasím s tým, co říkáš ty. Zase by to za mňa... nebylo nic dramatického. Přirovnal bych to asi k té první situaci s Volkrem, kdy City jakoby bylo trošku uškozený, ale nebylo to za mě nic dramatického a tady podle mě podobně. Že jako vyblokoval ho, ale nevidím to jako něco, u čeho bych se jako rozčiloval, že v žádném případě tohle jako nemohlo být. A že když ti přijde jako, že v pohodě, tak tam, lebo... Neříkám, souhlasím, že bych to pískl. Ale nepřišlo mi to jako, že nějak úplně dramatický. Víš, že bych se rozčiloval, ale padl z toho gól, víš. Ne, to chápu. A to stejně padl gól i u toho Volkra. Víš, jakože za mě obě dvě situace bych otočil jinak, Volkra bych nechal doběhnout a tady bych jakoby pískl faul. Ale není to tak, že by to byla nějaká, že víš, dramatická chyba, jako třeba, jak jsi zmiňoval ten zákrok Kovačiče. Tak ale víš, to sú už vlastne dva góly pre Arsenal, ktoré boli vlastne sporné, ale ktoré by si neuznal, vieš, tak to sú zásadné potom veci už. Vieš, keď to dáme takto dokopy. Jo, ale není to takový, že 100% bych řekl, že to tak mělo být, víš, že je to takový, že asi jo, ale... Že príde ti to sporné? Sporný, no. No, přijde mi to spíš sporný, než jakože úplně jednoznačný, no. A karta Trossarda, sporná alebo jednoznačná? Taky sporná, jakoby, no. Mm-hmm. Jakože neřekl bych, že je to jasná červená a neřekl bych, že to není v žádném případě červená. Protože reálně za tohle se udělují žlutý karty. Za odkopnutí míče. Za to se prostě udělují žlutý. A problém je, že se neudělují pravidelně. Ale takže za mě ani jeden z těchto momentů nebyl takovej, u kterého bych byl že vytočený. Že bych si řekl, tak to je neuvěřitelný. Mm-hmm. Ale oba tábory sú z nejakej časti vlastne na toho Michaela Olivera akože naštvané a dosť sa to vlastne rieši, že no, niekomu ukryjúdil. Máš v tom emoce, je to zápas, víš co, ja na to koukal fakt bezemočne, mne bolo fakt úplne jedno, kdo vyhraje. Ja na to koukal, akože chci sa podívať na dobrej fotbal, takže mne vôbec nešlo, víš, že
No neměl jsem v tom prostě žádný to emoční zainteresování a možná i proto, no. Mm-hmm. Lebo ono vlastně, oba tábory se nějako cítí ukryvdené a vyťahují tam právě tyto sporné okamihy a tvrdí, že vlastně malo být v tomto případě nějako opačně nastavené. Chápeš, že prostě malo to být jinak odpísknuté. Vieme, že buduje sa tam nejaká rivalita, o ktorom si rozprával a fakt sa cítia tí fanúšikovia ukrivdení, či už fanúšikovia Arsenalu kvôli tej červenej karte, ktorá vlastne úplne zničila druhý polčas, alebo vlastne fanúšikovia City sa cítia ukrivdení, že vlastne tie dva góly City nemuseli byť odpískané. Takže veľmi ťažké na posúdenie, neviem, ku akým názorom sa vlastne prikláňajú fanúšikovia, tak môžete sa nejako vyjadriť, že ako by ste sa pri týchto vlastne sporných situáciách vy rozhodli. No a práve tým posledným sporným okamihom je určite aj ten Haaland a to hodenie lopty do Gabrielovej hlavy. To mi Luky príde tiež také trošku akože že cez. Neviem, ako to vidíš ty, ale nejaké vysmievačky a tak asi fajn, ale akože hádzaj loptu do hlavy. Jako takhle, určite je to přes. Ale nevím, já mám svým způsobem prostě rád tuhle rivalitu, jakože víš, že nebylo to nic, co by mu ublížilo. No ale keby to například hodil, že odpíská se nějaký faul, dajme tomu, a Haaland prostě chytí loptu a hodí do hlavy Gabrielovi, tak ono by se to možná trestalo nějakou žltou kartou alebo něčím. Možná jo, ale ne, mě to hele takhle, neřeknu, kdyby to vzal a hodil ránu, která mu urve hlavu, jo? To je něco jiného. Ale víš, tak tohle za mě byla provokace prostě jenom. Mm-hmm. A já upřímně, jakože i když je to jakože blbý, nesportovní a tak, tak já bych klidně takovejch prostě víc vyhrocených soubojů uvítal třeba. Víš, neříkám, že to má být jako El Clásico, kde se jednu dobu ani nehrál fotbal, jenom se tam hádali a prali. Ale vlastně z části mě ty emoce z toho chybí, protože víš, ty jdeš teďka a ty nemáš úplně, že nemáš tam žádný to emoční jako pouto k tomu, že víš, že já nevím, když dám příklad třeba Wilshera, tak prostě já měl rád tyhle typy hráčů, který přijdou a prostě poštěkají se tam s někým. Mm-hmm. Takže nevím, podle mě tohle k fotbalu prostě patří nějaká rivalita, nějaká provokace. Za mě je to součást. Žlutou kartu dostat mohl, na červenou to není. Mhm, ok. Takže to byly nějaké sporné okamžiky s tou za 8 na očky. A co bys udělal ty třeba, Haaland? Kdybys mu dal jako červenou za to, jo? Nedal bych mu červenou, ale určitě to je něco, co podle mě do fotbalu akože nepatří. Že jako, je to na druhé straně, jakože zasmějím se na tom a tak, ale přijde mi to jako nešportové. Ako fakt prostě no to hodím tak mu je, tu loptu. No to je nesportovní, prostě, no. No a nešportové většinou věci se dávají aspoň za tu žltu, no. Teraz no jasně, a ze žlutou bych úplně souhlasil, to bych úplně souhlasil, no. Někdem teraz rozprávaj o tom, že by mu mali dát nějaký zpětný bán, alebo něco, to určitě ne, ale a přišlo mi také trošku, že ono to asi bylo skryté, že si to asi nikto nějakou poradně nevšiml, že to bylo nějako skryté za ty emocie, za tu radost a podobně, za tu frustraciu fanúšikov hráčů v Arsenalu. Ale jako také trošku nešportové, ale na druhej strane ako vraví, že tá rivalita je potrebná a ja chcem ísť ako aj fanúšik Manchester United do zápasu, do nejakého derby zápasu s tým, že proste ideme ich rozmrdať, akože proste, že poďme ich proste zničiť, zabiť v úvodzovkách, nech to proste stojí za to, takže myslím, že máme zarobené na nejakú dobrú odvetu, čo sa týka jo, zápasu. Jo, a to je vlastne teda ve finále to, co chceš, jo? Nebo aspoň ja teda. Chce sa na to tešiť, na ten zápas. Jo, přesně, chci se těšit a chci si říkat, co se stane, proto prostě třeba miluji Lisandra, jo, který prostě jde a občas tam někoho řízne, občas naskučen, tam někdo pohádá. Ok, a co hovorí na naskučené, jakože Magor, dvě nohy napřed, vím? A kámo, to nie je dobré, je, kámo, na to se nemůžeš těšit, kámo, to bylo cest. Kámo, jakože je to Magor, o tom žádná. Ale prostě mě to chybí v tom fotbale, mně ten fotbal přijde moc uhlazený, takovej moc jakoby teďka všechno prostě moc uhlazený. Tebe chýbají zákroky dvomi nohami napřed po výskoku. Ale tak on ho nechtěl srazit, že jo, jakože víš, že
Proste... Ty vole, ako neviem, no. Ako za mňa totálny magor, kámo. Keby ho trafil. No, ale tak, kamo, no to jedno... To no, takhle, kámo, kdyby ho trefil, tak dostane stopku podľa mňa na 10 zápasů. To je jistý, tam není jako žádná diskuze o tom. Ale podle mě bylo jako, že jako věděl, že jde na míč, že je jako blízko tomu míči. A věděl, no, jako, že jde potom. Takže jako... Když jste trestali zákroky dvomi nohami napred, prostě, či si trafil, nebo netrafil červenou kartou. Nevím, či se na to ne, bavíš, ale toto bylo ne, cest. Chápu, prostě. Chápu. Ne, do jednoznačně to bylo přes. A já s tou žlutou jako souhlasím, no ty bys mu dal redku za to, jo? No, já si popravdě myslím, že oni se mají snažit jakože urobit nějakou prevenci a většinou tyto zákroky by se mali trestat červenou kartou. OK. Že prostě naskočené dvě nohy napřed, to je prostě, za mě to je ces. Mm. Že to, jako že já vím, že já vím, že ve skluzu se za to dávají prostě redky, že jo? Protože no, ve skluzu to jakoby nemůžeš kontrolovat, ale takhle jsem za to neviděl, že by někdo dostal redku jakoby vlastně, jako kdyby to bylo bez skluzu. Víš, bez skluzu a s tím, že ho netrefil tak, ještě. Tak když se fakt dávalo za ten prostě úmysl, za tu vlastně, za to ohrozeně se dávala redka. Čiže ono to je, myslím, že to je skúmalo Varko a že nakoniec teda povedali, že nie. Aspoň tak som to našiel na The Athletic, jo, jo. Spísané. No to tak bylo, no. Jakože to skúmalo Varko a řeklo jakože ne, ale za mě já jsem ani, jako mě by ani nenapadlo, že by za to jako padla redka, no, v tu chvíli vlastně. Mm-hmm. Já jsem si říkal, jo, žlutou dostane, to je jasný. Ale jakože vzhledem k tomu, že mně přišlo, že byl fakt blíž, o dost k tomu míči. Mm-hmm. A že to nebylo jako, že by doskočil a jen tak trefil míč a s tím vzal i nohy, ale on ty nohy vůbec nevzal, on vzal fakt jako jenom ten míč. Že víš, že podle mě, kdyby vzal míč a trošku i ty nohy, tak by ho vyhodili. Asi pravda. Ale s tím, že to byl čistě míč, úplně bez jakýhokoliv kontaktu a bylo to mimo skluz, protože víš co, v tom skluzu tam fakt jdeš a prostě jdeš s tím, že ho můžeš i trefit. Ale tady mě přišlo, že jako jo, šel do toho jako úplný magor, ale jako nevím, no, jakože si, netrestal bych tohle jako vysloveně jako červenou, no. Ale to bylo jako povedat, že to bylo fakt jakože totálně šialené, ale budeme se ještě nebylo, o bylo, úplně. Budeme se ještě o Manchester United bavit na Hero. Aby jsme nějak uzavřeli YouTubeovou část podcastu, tak vyberiem tu taký jeden talking point z tohto zápasu a ty ďalšie ešte nejako rozobereme na Hero. Jeden z tých hlavných talking points bol určite teda zranenie Rodriho, ktoré vlastne prišlo tesne pred tým prvým gólom Calafioriho. Aktuálne sa stále nevie, aspoň som ešte nenašiel ani vlastne ráno, ani do vlastne po obede. Nahráme to vlastne v pondelok o jednej. Nenašiel som žiadnu nejakú konkrétnu správu, ktorá by nejako potvrdzovala, že ako vážne je to zranenie Rodriho. Aj samotný Pep Guardiola vlastne povedal po zápase pre BBC, že aktuálne netuší a nevie žiadne detaily. Možno vy už viete, že na ako dlho má byť Rodri out. Nevyzeralo to nejako dobre. Luky, ako si myslíš, že to vlastne City zvládne? Pretože v minulej sezóne sa dosť riešila Rodriho absencia kvôli tej červenej karte, kedy tam vlastne 3 zápasy nehral. A ak sa nemýlim, boli z toho 2 prehry a 1 remíza, alebo 1 výhra pre City. Každopádne ten herný prejav bol veľmi zlý a dosť sa tak vlastne Rodri hypol, že vlastne on je kľúčovým hráčom City. Ak to bude teda zranenie nejaké dlhodobé, tak ako si myslíš, sa s tým City vysporiada, ak to proste nejako vystúpi z toho davu a vlastne nahradí toho Rodriho? Tak ako nahradí ho podľa mňa Kovačič, to je asi jasný. A jako citelné to no to bude extrémně jako citelný, no, ale myslím si takhle, že to, že minulý rok už Rodri chyběl, takže už si to City zažili, už si to zažil i Guardiola a už podle mě dokáže na to zareagovat líp, nebo bude, víš, že vyzkoušel si nějaký varianty, nějaký fungovaly, nějaký ne a podle mě s tím dokáže už teďka líp pracovat právě kvůli té zkušenosti z minulý sezóny. To si myslím, že by to City měli zvládnout líp jak minulý rok, ale určitě to bude jako citelná ztráta, to 100%. A myslíte, to zvládnou aj nějako hrácky? Protože prostě fakt jim, jakože je tam Gundogan, který teoreticky vie zahrát tu šestku,
To by jim určitě mohlo. Nemyslím si, že to bude Gundo. Já si myslím, že to bude, podle mě nebude zabít Gunda na šestce. Podle mě jako, to já vím, že v Barceloně hrál šestku, ale podle mě prostě tam zabíjíš ten jeho ofenzivní potenciál úplně zbytečně. Takže já si myslím, že to bude, buď to bude Kova, a nebo se tam může vyzkoušet třeba Stones, nebo Rico Lewis teoreticky, nebo podobná varianta, ale třeba s Gundem tam vůbec nepočítám. Mm-hmm, tak ak sa nemýlim, tak sa tam Rico Lewis skúšal práve, keď ten Rodri proste mal tú červenú kartu v minulej sezóne. Ja si popravde myslím, že určite asi sú na to nejako pripravení, že ten Rodri proste môže chýbať, ale proste ani jeden z tých hráčov ani zďaleka sa nechýta na kvality Rodriho. Rodri je proste ustrelený defenzívny záložník, ktorého nenahradí možno nikto na svete, ale možno pár hráčov sa mu dokáže nejako vyrovnať, ale toto môže City boliť. Samozrejme uvidíme, ako vážne je to zranenie, ale za mňa osobne, ak by išlo o nejaké zranenie, ktorého vyradím do konca roka, napríklad, kalendárneho, tak podľa môjho názoru sa z veľkej časti môžeme baviť o tom, že toto môže byť jeden z tých kľúčových bodov sezóny. Samozrejme, nevieme, či a ako je zranený, nevieme na ako dlho, nevieme, ako a kto ho nahradí zatiaľ, ale že ak by sme mali možno niekedy na konci sezóny riešiť, že prečo možno City nevyhralo titul, alebo že čo rozhodlo túto sezónu, tak toto podľa mňa môže byť jeden z tých momentov, ktorý rozhodne. To je nejaký môj názor, že proste Rodriho nenahradíš vyslovene, nikdy ho nezaplátaš 100% a vieme, aký proste má Rodri vplyv na Manchester City. Ešte asi väčší vplyv ako KDB a Haaland. Jako diskutabilní, ale všichni tři jsou klíčoví určitě. No, já bych ještě nezapomněl na poslední věc, a to je, že City obecně nemá dobrý první poloviny sezony, takže pro City by bylo mnohem horší, kdyby se zranil dva měsíce do konce sezony. Tam by to podle mě mohlo mít dramatické důsledky. Tady si myslím, že to nebude zase tak dramatický, kdyby to mělo být třeba měsíc nebo dva. Jako nějaký vliv to určitě bude mít, ale City jako je známý tím, že ty první poloviny sezony nemají zase tak dominantní. A potom to dohání v té druhé půlce. Takže si nemyslím... Vlastně Jo, jako nemyslím si, že by to mělo nějak extrémně ovlivnit celou sezónu. Krátkodobě je to jednoznačně ovlivní, ale nemyslím si, že by to zranění jako Rodriho mělo nějak brutálně, protože víš co, zase na 20 bodů Arsenal neuskočí, víš jak. A o nějakých 9-10... Ale vieš, že na 20 neuskočí, ale na druhej strane vidíme, že v minulé sezóne to bolo extrémne tesné, v predtým sezóne to bolo extrémne tesné, že proste aj 3 body, aj 5 bodov proste môže rozhodovať o titule. Určite. To je pravda, no. Ale já si nemyslím, takhle jednak ani nevím, jak dlouho to bude, ale i kdyby to bylo na dlouho, tak já nemyslím si, že by to mělo být něco, z čeho by se jako fanoušci City měli hroutit teďka. Pokud se samozřejmě nebudeme bavit o 3-4 měsících, OK, tam už je to byla jiná písnička, jo, ale když se budeme bavit o tom, že tady bude pryč měsíc, dva, tak podle mě v téhle fázi sezóny úplně v pohodě. I když to samozřejmě bude nepříjemné. Vlastne to zranenie by bolo vážne a vlastne ani jeden z tých hráčov by vlastne nedokázal Rodriho nejako nahradiť, tak určite sa potom aj budeme baviť, že či sa vlastne na túto situáciu Manchester City vlastne pripravil. Pretože podľa môjho názoru áno, Kovačič ho vie nahradiť, nevrajím, že nie, ale fakt stojí to nejako minimálne na diskusiu, že či je City pripravené vlastne hrať bez Rodriho. Či sa na to nejako nedalo možno pripraviť lepšie. Ale zas vieme, že aká je pozícia Rodriho v týme, že ťažko tam zohnáš super kvalitného hráča, ktorý bude sedieť na lavičke a len čakať na to, že sa Rodri zraní alebo vykartuje. To asi... Přesne, ja si viem, v jaký pozícii přicházel Calvin Phillips, jo? Teď ako si z nej deje všichni srandu, ale reálne ten týpek byl jeden z nejlepších záložníků celý ligy, když přicházel do City. A jeho jediný problém bylo, že prostě seděl 3 roky za Rodrym.
a to ti nepřidá jako na ničem. No a ty když vidíš na tréninku toho Rodrio, tak ty víš, že prostě hrát nebudeš. Ty vidíš, že jinde úplně. I když jsi výborný, tak to by to podle mě úplně zničí sebevědomí a i nějakou herní praxi a podívejme se teďka jako na Kelvina Phillipse, jo, jakože víš co, minulý rok se neprosadil ani ve West Hamu. Takže prostě jako těžko najít. Za mě, když je to náhrada za Rodryho, tak by to musel být hráč ve stylu Kovačič, to znamená někdo, kdo dokáže hrát i na pozici vedle něj a zároveň ho dokáže zaskočit. Ale nemůže to být podle mě hráč, který může hrát že jenom šestku, protože ten se tam jako nechytne. No. Jako nejlepší by samozřejmě prostě bylo, kdyby se tam chytl jeden z trojce, Kovačič, Stones, Rico Lewis. Jo, to já a nejvíc v tom věřím Kovačičovi. Myslím si, že on má na to jako největší predispozice. Samozřejmě není to Rodry OK, ale podle mě zvládne jako tuhle pozici obstojně. Mm-hmm, souhlasím. Takže ďakujeme. Zároveň to byl nějaký posledný podcast, který vlastně byl nějako tak zalepený, co se týká prostě zvuku a podobně. Vlastně další týden už nabíháme na tu normálnu kvalitu zvuku. Budou aj nějaké streamy z Ligy majstrov, streamy zo zápasov a tak ďalej. Takže vraciame se do nějaké väčšej pohody. A ideme vlastne teda na Hero, kde ešte budeme teda pokračovať nejakým jedným hlavným pointom z tohto zápasu, ktorý vlastne môžem nejako prezradiť, je to, že aktuálne sa rieši, že koľko v sebe percent Mourinho má, koľko percent Mourinho je vlastne v Artetovi, pretože dosť sa to nejako rieši, že aký herný štýl zvolil v tejto sezóne práve Arteta, že je to také dosť Mourinhovské. Takže to bude nejaký ďalší bod. Budeme sa potom baviť ešte o Lige majstrov, ktorú sme trošku nejako úplne vypustili, ale snad nám to odpustíte. Ďalej sa budeme baviť o Nicolasovi Jacksonovi a potom tam sú nejaké drobnejšie témy, ktoré sa nejako udiali, tak hlavne iba sa spomenieme. Plus samozrejme ten trend Arnold a jeho budúcnosť. Takže toto ešte nejako na Hero, nejakých 40 minút máme pred sebou. Takže bežte tam a vidíme sa, Luky, čarovná fráza. Yes, díky moc, doražte za náma na Hero, doražte nás podpořit a přidat se do naší komunity na Discordu. Takže díky moc a vidíme se příští týden, zatím ahoj. Čau tě. Nevím, že teraz ideme rozprávat, že Barcelona nepostupí zo skupiny, ale bylo by to také, no, že Barcelona prostě prehrala prvý zápas v skupině Ligy majstrů, že pre pána Jana, že čo bude ďalej, protože mají už iba 5 příležitostí. Dú to je také, že OK, prehrali, a ta tabulka je tak velká, je tam strašně veľa šanci postúpiť, strašně veľa zápasov sa ešte odohrá, že to zatiaľ nehodnotíme ako nejaké vyslovenie prostě zlyhanie. Jako ja Havercovi prostě furt nevěřím. A takže to je primárně kvůli tomu a u Jacksona jsem takovej, že myslím si, že jako tak teď se mu daří, uvidíme jak dál, ale ono je to spíš o tom, že já nevěřím jako Havercovi, takže bych si rád udělal druhý bod u Haverce. Představ, že ti odjede stále tam vlastně situace s Salahom a s Van Dijkom.